Salut lidi, vítám vás při druhém let's play ze hry Minecraft. Hranatý bloky jsou prostě nej. A jsme na jednom serveru, kde máte od začátku tyto věci, co vidíte u mě. Takže, abych je vyjmenoval, je to kožená čepice, věsta, kalhoty a bodky. Máte Iron Match, Iron sekírku, Iron krumpáč a máte 16 chlebů. Když tak vám dáme IP na tento server. A já bych to neprodlužoval. Představím vás tady vlevo. Tady vlevo je Artas 97. Čau, čau. A tady je Cahis 12. Čau lidi. Dobrý. Jenom taková odpověď, já jsem byl na pravé straně. No takhle z mýho pohledu ne, no. Tak jo. Magousek neumí strany, to je jedno. To nevadí, jo, vidíte, jsem Magousek, kde jsem, do pocit, kde jsem, jo, tady, vidíte, tady, Magousek.cz, v prvním řádku, no, nebo, no, ty jedno, B. A jdem hrát, ne? Ano. Jsme na tomhle serveru, nikdy jsme tu nehráli, teda aspoň ne já. No, ale jak jsi říká, že máme 16 chlebů, já už mám jenom 13. No tak ty jsi masožravec, co? Nebo bílo, no. Ty vole, ty páťáci ještě neumějí přírodovědu. Jenom taková otázka, já nejsem páťák, vole. Jo, on je třeťák nebo klikáťák. Já jsem čtvrťák, ty byla. No dokonce. Šesťák už, ale... No, moc bych neřekl, ale víš, že když tam odehráš 6 ťák, tak tam bude 3 ťák. No tak jako si klidně nevěř, jo? Pťák. Ty to Magi klidně může dokázat, viď Magi? This is Auno. Když jste nevěděli, co to je salut lidi, tak je to francouzsky. Čau lidi. Hele shop, já se jdu něco koupit. Uhu. A kolik máš peněz, říkej. Počkej, money. $30. No ty vole, to je hodně. Čeho tam něco budu mít? Já jdu dia. Dáme dia, vole. Ano. Já se budeš mít 24 dia hnedka ze začátku. Jo, no. My jsme točili, který to nebo tam to nebude na YouTube. Jsme točili jeden let's play, ale... totiž chamtivej a musel mě zabít. A kdo to byl? Magi? Neznám. No jasně, tak Magoušek, dobře. Už se ti trošku vzpomnělo? Ano. Tak to byla stěrka. Si koupím lávu a zabiju vás. No to zkusíš jednou. Tebe ne, Magiho, mu to musím nějak oplatit. Maso. Ale ono nejde koupit. Jo, zlatá helma! Jo, kde to furt čoruje do Ale ne, že ji nemám, že tady jenom je. Ukaž mi všechny ruce. To je tak drahý, ne? Ukaž mi ruce. Tak jo, hel. 1, 2, 3, 4. On tady nějaký kluk má zlatou ruku. Kde seš? Já tady. Tam nevidím. Ale já jsem taky někde. Kluk má zlatou ruku. To má jakoby jako skina. Hej, mám 19 dřeva, jo, jsem si koupil. Fakt? Jo, mám. Já mám dva smaragd bloky, tak jako dávejte si bacha. No. Jenom se ještě podívám, jestli to je PvPčko. Ale. Aha. Tak to je PvPčko. Kluci, opovažte se mě zabít. Jasně. Cahy, spikneme se, dám ti půlku výdělku. Tak jo. Doufám, že to neslyšel. Slyšel, babci. Sakra. Do rýtě. Aha. Žádná rýť, zadek. Je nějaký vychytralej. Ano, a já vás slyším. Ty vole, to je zlítý, už na to nemám. On mě zabil svým vzducho
Debil. Takže když takhle bouchnu, tak budeš mrtvý. Ne, ještě není PvP zone. Dobrý tě, vy jste, ale já vám musím zakázat chodit na fotbal, normálně si tam spí. Proč na? 40 stojí krafťák. To se jako... Ano, řekne vám to jednoduše, na tomhle serveru jsou drahý. Věci. Já bych řekl, úplně můžu stavět ten barák, já bych akorát chtěl začít. Já už běžím a nemám žádný itemy. No já bych chtěl stavět barák, ale jenom taková potíž tenhle Z svět. čeho? Přesně. Z čeho? Jo, já vidím stromy. A taky PvP zónu. Nikdo mě z vás neviděl, doufám. Já jo, já tě vidím. Hej, diamant! Dva diamanty. Kde jsou? Kde seš? No já jsem zabil pavouka a vypadly mi z něho diamanty a nedalo mě to. To chci vidět, já asi vím, co to je i možná. To bývají bugy. Ne! Ono pobíde 20 pavouků. Kluci! Mám dia! Ale mě nešel vzít. Aha, to jsou peníze. Ty diamanty, to jsou peníze. Aha, No, no, tak- další diamanty. Já taky. Monstra! Monstra Jo, mi já už nevadí. mám- Kolik mám monej? A mám asi nějaký 42. Já 49. Škoda, že ty diamanty si nemůžu nechat. Jo no. To bych klidně vyměnil teda. Nevím jak vy, ale já jo. Co hoši? A za co? Já bych si je nechal za peníze. Peníze by si klidně, aby si je klidně píp. A my bychom si nechali, víš co, peníze. Do diamanty. No ne. Je to- 45 dolarů. Já mám 30 zase zpátky. A já chci monstra. Dejte noc, vy Hej Artas, ty jsi tam u stromu, že jo? No, ale už hodně daleko. Houby! Aha, tak ne. Já chci houby. Počkej, tady to bylo. Kde se tady může něco ničit? 150 si dělaj prd. Píp. No, měli bychom už pípovat, ale celou dobu, kámo, si tak jenom myslím. Si myslí, to chceš. Co jde, vzal jsi to tu? Magi, chceš se Držel na jsi něco to podívat? Je to na úžas přírody. Jo, to ti tak budu věřit, mě zabiješ. No, ale já nejsem v PvP zóně, víš. Ne? A když jo, tak mě budeš moc zabít. Jo, Spokojen. jasně. Tak se portí. Já jenom jako, ta Artas, já jsem to bych chtěl taky portnout. Já tě vidím, tam stromy vidím. Tak se portněte. Tak se portněte. Jo, tak já se to portnu. Už tam jde kopat? Já jsem nikam sletěl. Já asi vím, to nejseš ty, ne? Už se ti to... Já si myslím, že takhle to bude stačit. My vám děkujeme za shlédnutí. Tě zabil, viď? Ne, já jsem ho portl dolů. Do rýti já to spát. Hej, ale oni tady jsou pol. No dobře, no, tak děkujeme za shlédnutí. A co bych ještě k tomu řekl? Dávejte lajky. Dávejte lajky, co chcete. A hlavně nám nenadávejte, to se mně totiž nelíbí. Jemu se nic nelíbí, buďte v klidu. No, Tak jo, tak salut lidi. A bye bye. Čus, vole.